Abychom nabrali zkušenosti při náboru nových zaměstnanců, jsme v rámci projektu ESO v rukávu navštívili 2 země. Naší první zastávkou byla Francie, respektive francouzský úřad práce Pôle emploi, organizace zabývající se mimo jiné i testováním nezaměstnaných osob. Toto testování využívá teprve od roku 2010 a jeho pomocí zjišťuje vhodnost uchazeče pro danou pracovní pozici. Organizace má pobočky po celé Francii a dle statistik pro daný rok bylo za pomocí nové metodiky zaměstnáno kolem 45 000 osob. Tento počet se každoročně zvyšuje průměrně o 100 osob a nárůst se očekává i v budoucnu. První kontakt s nezaměstnanými je ve formě krátkého motivačního interview, kde se zjišťují motivy pro výkon dané pracovní pozice. Dále uchazeči ve skupinách po 10 osobách absolvují písemný test trvající zhruba 1,5 hodiny. Test obsahuje otázky vztahující se k danému povolání. Například pro pozici telefonisty jsou zde otázky typu představte si, že vám někdo volá. Dotyčný musí označit nejlépe i nejhůře hodící se odpověď. Uchazeči mají k dispozici tužku, volné papíry, pokyny a dokument s otázkami. Během tohoto testu jsou současně pouštěny otázky, na které musí testovaný během psaní testu odpovídat. Další část spočívá v praktickém testování. Například telefonista absolvuje reálný hovor, ať už jako volající či volaný, nebo obojí. Hodnotí se pak artikulace, výslovnost, rychlost mluvy, vyjadřování, hlasitost a tak dále. Obě testování jsou časově omezená. Další alternativou je testování na nemocniční personál. Pro toto testování je k dispozici papírová budova se 4 odděleními. Šuplíčky s čísly, které symbolizují postele, v nich popis nemoci pacienta. Dále pak barevně odlišené čisté a špinavé prádlo. Barevně odlišené perličky jako čistící potřeby, barevně odlišené Lego kostky jako druhy jídla, dezert, ryba a další. Osoba prohlíží pokoje a zjišťuje, kde je nutné vyměnit prádlo, jaký typ jídla je vhodný pro daného pacienta, jaký typ čistících potřeb je možno použít a podobně. Jinou variantou testování je pracovní pozice číšník-číšnice. K testování se využívají papírové desky, které symbolizují stoly a jsou rozděleny podle čísel. Zkoušený zakládá jídelní servis, přijímá objednávky, obsluhuje, z ledničky bere fotky pokrmů, které servíruje. Musí rozeznat, kdy návštěvník dojedl podle příborů. Ptát se na spokojenost zákazníka při každém chodu, také zda chce kávu, dezert a podobně. Dále je nutno vystavit účet a přijmout platbu. Hodnotí se zde nejen preciznost plnění úkolu, ale také zdvořilost a další potřebná kritéria. Současně je nutno připravit restauraci. Postavit z lega stoly tak, jak je stanovené v popisu restaurace. Zkoušený také neustále kontroluje jídlo v lednici, ony fotky, zda není zkažené, pak také probíhá test ve skupinách, kdy se hodnotí spolupráce s ostatními, zda je osoba vůči typ a podobně. Test trvá půl hodiny a hodnocení je adaptováno na požadavky zaměstnavatele. Logistika je další testovanou činností. Pro testování jsou využívány papírové poličky, dřevěné či plastové kostky symbolizující různé druhy zboží. Testovaný třídí kostky dle jejich čísel a čísel poliček. Test není statický. Uchazeč musí obíhat všechny poličky a zároveň plnit dalších 6 úkolů. Počítá kostky v řadě, rozlišuje dle barev, identifikuje poškozené předměty a podobně. Celý systém testování je garantován i placen státem, je systematicky rozšiřován na další a další profese a činnosti. Po testování získají uchazeči 2 dokumenty. První obsahuje hodnocení jednotlivých cvičení a druhý hodnocení jednotlivých dovedností nutných pro výkon daného povolání. Například odolnost vůči stresu, paměť a tak dále. Dosažené výsledky jsou certifikovány, což je velmi užitečné pro zaměstnavatele, kteří mají možnost nahlédnout do hodnocení a posoudit, zda má osoba dostatečné dovednosti a vlastnosti pro určitou pozici. Pokud dobré hodnocení získá nedostatečný počet osob, je nutný trénink, o který se v úzké vazbě starají neziskové či ziskové organizace. Dalším krokem k získání zaměstnání je interview se zaměstnavatelem. Výsledky testů jsou zaměstnavatelům poskytnuty a ti dle nich zvou individuálně uchazeče k pohovorům. Osoby s certifikátem však také posílají získané dokumenty s hodnocením i dalším potenciálním zaměstnavatelům. Výhodnost pro zaměstnavatele lze spatřovat i v tom, že své budoucí zaměstnance vybírají již z testovaných a selektovaných uchazečů. Nemusí tak vynakládat svůj čas ani finance na jejich výběr. Pro úřad práce to naopak znamená plynulejší proces umístění uchazečů i těch,
kteří dané povolání dříve nevykonávali a u nich se zjistilo, že na určitou pozici se velmi hodí, i když oni dříve sami neuvažovali. Tím se rozšíří možnosti pracovních pozic, o které se dotyčný může ucházet. Na certifikátu jsou uvedeny pouze kvalifikační údaje. Díky tomu, že v něm chybí jméno, pohlaví, věk, stav či zdravotní údaje, nedochází k vlivům diskriminace.